Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Phasmophobia. Jdeme se bát, skrtíme duchy nebo duchové skrtí nás. To uvidíte ve videjku. Každopádně doufám, že počulujete a že si to užijete. Enjoy. To loaduje rychle. No, jako relativně rychle, no. Říká se na Michel. Chudák. Kam 90%. Ale vidíš, Miško, funguje Spiritbox, mluví na tobě duchové. A když probluje, tak to stojí za to. Průměrná sanita pod 25, opět. Důkazy, MFko. No, celková, no. Takže Miška nesmí bohužel kempit. Snímek ducha. Hele, ona prší. A dost, já jdu pryč. Ty jsi slekla? Ne, vůbec. Já myslím, že to bylo venku, protože ono to zní, já mám jako ty sluchátka, to ono to někdy zní, kdyby prostě venku mě jakože začalo hrný. Mám to, tady to řve, tady to řve. Jo, máte Spirit Box, jo, teda. Ne, Spirit. Nemáme to. A. Ale není to pětka, jakože je tady řve jenom. Je to mezi koupelnou, za obyvákem, anebo tím prostorem. I'm home. Where are you? Gitar. Je, kde jsou hloupé pojistky? Tady, máme. A? A to ale ťáček. Pojistky jsou dole, no. Chodí. A nevím kde. Až dáme špinavou vodu? Ne, on to musí sám triknout, ten duch. Aha. Nestačí, že voda napuštěná, jo? Ne, on ji napustí sám a jak ji tam napustíš ty, tak už to neudělá. Aha. Zničil jsem důkaz. Sorry. Je hodně aktivní ten duch. Hrál jsem mu na kytaru, se mu nediv. To je světlo. To je brutální flashlight toto. Au. Nesvíte si do očí. Je co? Píště. A je pětka. Ale kde? Tady, vzadu. Jo, v tom pokoji vzadu. Jo, takže jsem mu fakt šahal na kytaru, jo. A šlápota. Takže jeme v pětka a píše Shade Spirit Meliling. Nepřeštu, má doktorský podpis, toho to nepřeštu. Já zrovna nemám zapík. Takže pro něho. Chcete fotě? A stopy. Vidím, šlápoty, otisky už zmizely. Ale to jenom, že tu byl. Otisky prstu, myling. Ne, to nejsou otisky. Na zemi? To zelený, nejsou. Pod fialovým UVčkem. Aha. To je jenom event. Aha, dobře. To se počítá jenom... Nemůžeš to vyfotit. No už to zmizelo. Právě, ale... Můžeme chvíli počkat. A co teda máme? Jeme v 5 a orb nebo? Ne, psaní. Může to být talky-talky? Toto nemůže být. Může to být teplota nebo otisky. A co máme teda? Jeme v 5? Jeme v 5 a psaní ducha. A když dáš spirit box, tak tam je spirit. Aha jo, sorry. Tak proto se ptám, jsem trošku... Nemůže to být orb ani dotky, chápem. Takže hledáme... Takže chceš si popovídat? A já myslím, že to nechám profesionálnímu člověku, já jsem tady napsal. Davex. No? Jsi profesionální člověk. Hele, já bych se s ním pokecal, ale mě to nesnímá ten zvuk, teci. Ten mikrofon. Já, z já. Nějakého důvodu. Takže sorry, no. Are you friendly?
Já vidíš, tak minus si řekl. Minus 0,4 jsem měl na chvíli. Tak to je to shade. Tak je to shade a mrzne, no. Tak zkusíme fotku? Degradovat? Minus 0,5. Show us yourself. Where are you? Show yourself. Minus 1. Je to tak lockdown. Nabej ti ho? Koupelna, jo? Ten zadní pokoj, no. Show yourself, show yourself, show us yourself. Where are you? Are you friendly? Show yourself. Smrkan dělám, show yourself. Show us yourself. Prcha. Margaret, show us yourself. Margaret. Já to někdo chce vykouřit, jo? Dávaj, gimme. Margaret, show yourself. Pizza, pasta. No, sprchová. Kolo. Jo. Ježišmarja, plišáka tam rozpouští. To znamená, že tam jít elektroniku, dívej. Tak. A teď si do toho lehnou třeba. Ne, tak budem šmírovat toho plišáka, jak se koupe, dívej. What the f***? To content. Jo, takhle no. Jo, sakra. Když jsme ještě dopnout tu sanity, tak já nejde zapomnět. Takhle. Jo. Be, that house. Okej, okay. Už jsi nic slyšela? Pořiďte snímek ducha. No, ej, neblíkej mi tu. Kuky. Lampička. Hodíme tam ještě notebook. A mobil? Ach jo. A takhle se Smilo zbavil domácích úkolů. Hodil to do sprchy. Že to sežvíkal pes. A nahoře nic není? Nebylo to, že si dělal domácí úkoly bez prše a oni zmokli. A to by byla dobrá výmluva. Jak to, že máš domácí úkoly? A jo. Světla blikaly a zhasly. Mám si to všechno. Ježišmarja. I to blbý, jeme v peci, klidně vem. Ach jo. Je už na něco brát? Jo, boty ještě. Boty tam máš. I kytaru tam. Okej. Okay. Tady jste dva, kde je třetí? Schovaná. V autě. Ne. Já, Michel, no. Kolem mě neprošla. Já jsem schovaná. Já dropuji sanity. Však... Už jsme si tak trochu dropli sanitu. Ne. Dobré, bys měla smysl. Tyve, kdyby tam nakousl krucifix. Už? Scatter. Ne. Nějaká kost někde? Jo, kdo ví. Musíme najít. Milo. No?
Hele, co mám. Což je trochu pozdě, ale... Pokecáme se s ním. How old are you? How old are you? Aha. Ignore him. Aha. How old are you? Počkej. How old are you? No. Ne? How old are you? Nějak mě blbne asi mikrofon zas. Kde je spirit box? Já si vyzkouším, jestli mě funguje. How old are you? Jo, já si musím zase přepínat hru. How old are you? Are you here? Něco tam dupe někde. Já to nebudu. A jo, to seš ty tady v tom sklepě. How old are you? Tak já si dropnu sanity, že? Zase nefunguje, ty vole. How old are you? Už mi to funguje. How old are you? 30. Duní to. A je. Ústup. Zachovejte paniku. Zachovejte paniku. Nahoře to. Proč jsem asi mrtvá? Ne, vole, po mně! Vole, po mně! Dej útek! Pojistky jsou nahozené a je to zasnuté. Ne, já jsem utek duchoj, je tak. A ještě utočí? Teď nehantí, jo? Jo, on hantil. Ale nehantí teďka už. Ne. Pojď to sklepe. Já vím, že hantil, protože jsem byl hnedka toto vedle tebe, ale tak. Já jsem viděl, jak jde ke mně v podstatě. Where are you here? Are you here? Master bedroom. To je nějaká, já se jak to nechci zeptat, tady nějaký otroctví jako mat? Pozíte snímek ducha. Šikovnej duch. Ty nás tady zotročí a budeme tady uklízet. Are you friendly? Yeah. A ty ta učí deska... Psal nebo nepsal? Psal. Takže shade, teda, no, to nechám. A jo, jako udělal bych fotku, ale... No on nás tak trochu hantí už. On hantí? Jo. Ne, jako myslím to jako... Ale... Průměr 21, 19. Takže Smilo 0. Ty už ani dovnitř nechoď. Michel má 16, ta už může ven. Davex 27, no. How old are you? Myslíš, že to asi venku funguje, nebude, co? Kde tam máte tu kameru? Jo, ve vaně, si říkám, co to je, nějaký hajzlik. A. Prý. Where are you? A, je tam na 6C, jo, na 5C. Sorry. How old are you? A nezaprší. Tak na něm zkus, no, ono to trošku buguje. How old are you? Where are you? A blikal televize. Já Davex. Aha. Já ne. Ne. Davex. Já mám fotě. How old are you?
No počkej, on s tím nemůže blbnout, on stojí venku. Teď to zkus, zapnout. Where are you? How old are you? Musí to svítit. How old are you? Svítí, svítí. Nechce se mnou mluvit, nemám mě rád. Dívej, televize jede. Já na něho kašlím, co jenom nechce prostě mluvit a dost. Jdu pryč. Já to vím. Who are you? Are you friendly? Who are you? Show yourself. Talk to me. Talk to me. Where are you? Are you friendly? Hey, Mr. Shade, where are you? Jo, ještě jsem se zudělal. Moje nyní. Je to světlo. Musíme se ještě podívat, tam... Ale tam se tam nic není vidět, koukej na to. Tak. Hey, what the fuck? What the fuck? Tady máte desku. Tak. Já mi přinesl domů. How old are you? Si píš? To asi už mluvá, ne, nevím jak old, Myška ale... Myška už je připravená. Ale má 5. A už na nule. Pořídil jsi slíbek ducha? Vyfotil jsi Myšku? To je jedno. Já si to zdá stále přitom. No jako... To byl účel, ale... Jestli pustila ducha, nevím, ale je tam, no. Mě pustila duši. 0% easy. No. Ještě dík. Ta první fotka, to bílé světlo všude, je pěkně, no. To je debilní duch. Takže až na ten snímek ducha, no. No, to je vždycky docela těžký udělat. Tak jo, můžem? Klidně. A okay. A jestli to jasný, byl to damec. Teď zjistíme, že to bylo úplně něco jiné, to by bylo vtipný. Každopádně dámy a pánové, tady to aktuálně zapíchnu, doufám, že se vám videjko s Fazmy líbilo a naviděnou u dalšího videa. Shade.